Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání, prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď. Zadání slovní úlohy. Na osách je znázorněno, kolik let je Petrovi a babičce. Okolik let je Petr mladší než babička? Jdu si prohlédnout, tak jak mi to tady píší, grafické znázornění. Takže tady na tom grafu každá ta čárka znamená kolik, 1 nebo 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady není 10, tady je 100. Takže to bude po stovkách. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Výborně. Čeho? Roku. Tak, podíváme se na babičku. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Takže babičce je 60. A co Petr? Ten je zeleně. Budu ctít barvu. A to je jenom jedno políčko. 10. Výborně. Takže Petrovi zapíše 10. No a co máme počítat? O kolik let je Petr mladší než babička? Čili jde o tento rozdíl. O kolik let je mladší než babička? Jak to zjistím? Odčítáním od většího čísla, od vyššího čísla. 60 minus 10 rovná se 50. 10, 20, 30, 40... 50. Ano, tento rozdíl je 50. Ptali se nás, o kolik let je Petr mladší než babička. Petr je o 50 let mladší. Začátek věty, velké písmeno. Petr. Petr, ale také je to jméno. Je o 50 let mladší, jak se to píše? Mlad, š, i, mladší, M -ší. mladší. mladší, d Š je měkká souhláska než babička, to by se mi tady asi nevešlo. Tak to už zkrátím, to také stačí. Pošem něké i na konci tečka, myslím, že mám všechno. Znázornění, otázka odpověď ano tak teď se dejte do práce vy